jsem stejně řekl, že budeš tady. Aha. Rovnoměrně to roztáhněte. Kevin jak do spektru, dobré, super. Jo, jsem myslel, že to stínul, no, nestíl z toho. No, tak pšš. A jdeme na to, chlapci. Na pravo jich je mít, se mi zdá. Na levo jich je taky málo. A ti pomalejší, není? To nepřijde. Krásně, opatrně. Levo to padá. Nehejte, ten střed zkuste, pěkně, backstabujte, backstabujte. Vence, učeš? Mám tři, jo? Střed, jsou tři na mě. Jdu ti pomoc, jdu ti pomoc. Nechte, a zabijte ho, zabijte tam toho posledního, kyně už. Dobre, výhod zatiaľ zdržte a môžete ísť do nich, s tým máte obrovskú výhodu, chlapi. Pekné kolo. Tak to bolo easy as fuck. No, opatrne, majú tam dobrý hráči, ktorý už... Majú tam fakt dobrý hráč, nerobím si sám. Ja budem asi takto. Dobrej pixel ako šiel, ale machať musím toho vystupu. Super. Dobrá, Bailey, v pohode. Sme ready? Berajte. 20-0 dneska, dáme. Teď si to skazil teďka. Nestrašný. No, teď si to skazil. No, tak dáme 19-1, nech nejde. Teď môžeme ísť, dáme budeme mít tu jednu, že jo. Na PMV. Ne, ne, vždycky sme im dali dvě kola. Aby sa to řeklo. Já se stihnu ešte vychcať. Nepíšte prosím vás žiadne mená do chatu. Nič. Do James Watt? James, ani John Lowe, nič, ani podobné tomu. Kto je James? James Watt? James Wu? Bacha na levo, Salkoši, už jste tam sami. Pravo, ustupujem. Levo dopadlo. Na levo, no. Bacha, Jurej. Mhm. Kde ti ďalší, štvor? Bacha, bacha, niekto, dvojka dozor, bacha. Ještě, tak... Opa. Musíte vyhrať niektorý. Lesak, bacha, ideš na zlý stranu. Taku, poď, poď, poď. Tak, skúste sa spojiť, alebo skúste niekoho... Ty, uteč, ne, proč sa utek tam, jak byla ta šance, kurva? Ešte možno. Tak spamuj. Teď ti chytej, vole. Spamuj. Kto sa šiel tam, jak byla ta mezera u toho? To šiel tam. Se zvotočil a utek zpátky kouči, vole. Kde k tobie? Áno, presne tak. Som rád takhle tak ťažko. Což? Bacha to. O, zdieveli ste sa. No, zase to skupinkujete. Ale tak ono by to tady... Dobre, ideme pravé zmeny. Kedy nejak? Áno. A ide do pravej strany. Ale ja nejsem veče. Ja ťa vidím, hraje, tak sa... Poď, svišlo. Jo, teďka, no to jo. Lesák, prosím, do spektu. Doprava, jo? Kouč! Nie počuť? Dobre. No, doprava, áno. Ty môžeš koučovať z lavičky. Naľavo, nenecháme ich kúšovať. Dobre, naľavo, iba hodíte. Vpravo skúste vyhrať, alebo cez stred vyhrať. No, kýzak. Ďalej si... Idem vám pomôcť naľavo. Púšite tu pravo. Tava vyhráva. Macha záda niekto za dvojky. No, to dáte. Levá je easy. OK. Black, za chvíľku ti prídu dvaja zľava. Dohodnete sa na tom midu, ja. Macha backstabuje. Poď. Ale nice. Spokojom a kľudom, chlap. Mne sa to nelíbilo. Ja už sa nebudu obietovávať, neboj. Tak dáme 19. Teď to zakřík. Zase si to zakřík. Vy zase, jdeme domů. Ještě řekni další číslo Salakena, nepřísvě. Ten cancer. Jdeme na to. Ještě není dohodný. To je, zvěbejtíme. A uprostřed vás víc než na levo, nebo na to. Jeden může do hry. Otočte se k ním za. Nemůže jít nikdo do hry. Je to 15-15. To je dobré, tak to má být. Bacha, ven, co si sám. V hodě. Okay. Salek jak?
Ty vidí, že to prežil. Vyžívám vám pomoc. No tak jsme to vyhráli. Máme jdu zada. Běžím doleva pomoc. Ustupuj ty... Nebo ne, pelda, sorry. Paka záda, Messi. Záda. Krásný pík. Obkučte ho do kopce, keď chcete. Čumíš, co? Čem? Není to proti pravidlu, nevadí. Do kopa ho můžeš, nesmíš ho bůchat. Jo, dobré. Nohy jsou normálně míní. Sorry, Scott, že jsem tě tam nechal, ale viděl jsem příležitost na backstep na levo, tak. Já jsem spomněl za ten kill, nevyšla mi otočka, lebo mi to nějak jde zpomaleně, já nevím, co s tím. Ping mám dobrý, ale ten pocit. Velda, ještě dvě, tři kola a potom tam pustím, dobré? Nemůže někdo zahrát od nás? Nemůže, lebo to musí být přesně rovnako, iba když jich méně jako 15, tak já můžem raz 15 tím jako minimum. Ok, že má jednoho bez spektu. Já vím, že má jednoho bez spektu, ale ten tu už asi dobrých 10 minut, keď nevím. Okay. Jo, ten Falc je tam. Dobre, vidím, že to tam troška grupujú. Okej, na budúce kolo Starka sa vymení s Kevinom a keby pôjde do stredu, dobre? To lepší dali na stred, bacha na to. Takže... Mám teď? Nie, až potom. Ne, ready, jenom ready. Není to go. Kriste, však som špeťka písal, ale... No, však daj tam go, Jesus. Lebo začnem písať ja, keď si taký domalý. Pacha střed a pravá, jo? Či my to máme bez admina? My hráme s dvomi admin, ja som a on je. Ne, krásne. Pravá ustupuje, sme v háji. Dobre, pravú ustupujte, ja vám idem pomôcť nami. Ale... Prosím tě, nechoď tam tak na sledben, bova. Potřebuju prostě člověka, který žije. Do piče. A jdu pomoct na střechu. Ustupujte, ide vám celá štvorka na pomoc. Regrupnite se. Bacha, bacha. Regrupnite se. 5v8, to ještě to můžete dát. Spolu. Tam se skupinkujete, 1v1, 2v1. Do piče, lidi. Zase chcípáte odděleně od sebe, vole. No za dospektu můžete jít, jak nesvíte. Buddy joined your channel. Torpo do hry. Ještě se tahle se dodá do prčí. A pitlík pod hry. Kdo mám ještě? Tor na lavo, pitlík na lavo. Já jdem na pravé krídlo, držte srd. Padá to vpravo, ne? Ale... Já vím, já tam jdem. Tam to padlo jedno, teďka. Kde máme toho? Asi poslím to nějak... Co? Nevadí. Já jsem tam neprevestoval. Kriste, neznašám vás mikrofon. Poďte ku mne, Migdava, Gambo. Migdava, Gambo, stiahujte. Zatáhni tu levou stranu. No vy to pušujete. Dobre, tu pravou tady normálně uzavřem a vy si to tam vyřešte vlevo. Už je to víc. Dobre, pušuju vás, štvorka, chodte viac napravo, prosím. Opatrně Messi, jo, takový přetáhný různě. Blacku, opatrně Blacku. Je smoke. Pachám si. Ne, to je konci. Máte už výhodu. No, Juri. Pohoda, ještě má. Kdy? Tohle se to dá. Mě pešel se. Já jsem ho neviděl z boku. To jasně. Prosím nás. Přes blok. Pojďte se 3 na 3. Co to... Ještě pořád to můžete vyhrát. Co to má za rychlost toho mílí, jo? A ty jsi dal bočník, jo. Já jsem dal vech. Nedal. Jsi spolu. Spolu, pojď. Backstep. Nadra. Bacha trojka. Zada. Prostě se střídejte mezi nima, prostě. Ok. Jste dva na jedno, počkej si, ne, bacha na chamber. Bude championovat, ale tebe chní radši. Počkej si, Blacku, až on se na tebe zatočí, jo? No, on na tebe se vyjde. Běž k němu a on se na tebe zatočí a zabij ho. No, Juri, to bylo prosím, co za útok. Juri, chodí prosím tě úplně doprava, já si zabrám start. A to bylo skoro, to byla skoro prohra, že? Bola. Mají jste výhodu neuvěřitelnou. To bylo. Ready. Black dává carry dneska.
Dobře. Tak je ten menší počet, tak to vypadá líp. Kore, kam jsi zmizel? Aha, tady. Zprava ustupujte. Zprava padá. Zaleky ne, stahuj. Moc pušuješ, jo. Bacha, zpravo dopadlo. Pojďte mi pomoct. No, já jsem to... Pozor smuk. Hezky pitlík, no. Opatrně mi zadražte. Když se klidně stáně, tak tam doleva, my jsme vyhráli. Blake, chrbát, za chvíločku. Johnny, opatrně. Kurva. No asi hodí. Scott, pitlíku nepřetáně. Máte o dvou výhodu. Opatrně, Scotte. Dá to. Najdeš Vence? Cože, zase. A nepokřípejte tam, prosím. Běž tam Vence, jako jo, mezi jeho. Mezi jeden díl záda. Nevadí. Škoda. 4v2, 4v2. Je tam útržka, vyklidně drž jenom. Bacha na čembry. Máš pitlíka, dejte jí útoky. Já jdu spod... No tak. Pojď, pojď kure. No tak. Aaaa! Můžeš tebe piču mesiuc, prosím tě, alebo ti mám tak facku už. Aj tebe. Keď som prč. Lebo držíš, teda hovoríš kokotiny. A vážne, Marko, vítáte. Můžu taky. Môžem vystrihnúť ďalšiu časť videa. Ty kokos. Ďalšie kolo pôjde Thor doprava s celou trojkou a Kevin nejakom. Jo. Ďalšie kolo. Celky je nový rotácie. Tak lebo vidím, že mi fakt prejebávajú tú pravú stranu až moc. No, no, pretože... On ten stred vole... Nepúšťa ma cez stred, to je vidno. Potkani zase pozerali pekne, veľmi krásne piky. Poďte, máme teraz zlý čas. Bacha, bacha, zára. No, tak to bol buk. Sorry, jo, skôr to nebyl, promieň. Ty bobo, sorry, nepředák som to tam. Pomoc? Napravo, ja ho jdu pomoc doprava, Blacku, jdi do středu. Jeden nám utíká, tak jo, vy dva ho pronásledujte, jdu pomoct do středu. Opočte mi ho na budúce krajšie. Jdu ti pomoct, myslím. Máte výhodu obrovskú. Napravo pomož Kevi. Easy. Ale dobrý. Tak spinuje, jeden blokuje a ďalší ho backstep. OK, poprhátujte sa, ako som vám to povedal. Ak to bude už 11 alebo 12 kôl, tak vás pustíme ostatní do hry. Dobre, sorry, ale vidíte, hrajú v malých počtoch, lebo to chcú čo najviac ťahať ich najlepšie. Aj to dobrý hráče. Majú tam fakt dobrý hráč. Dav to taha. Pohodne. Black, prosím ťa, povedať napravo do mňa, ja si dobujem túto stranu teraz. Ready? Všetci? Jo. Ísť nastred, lidi. Mík je napravo ale veľa. Čo bude púšť? Je ich tam 3, 6, 7, 8, 9? To je 6, víc jak púlka. 3, 6, teraz je tam 8, 7. Dobre, pohode, to udržíme. Môžeš ich naľavo skúste ísť vy teraz, lebo ja mám na strede 5. Napušuj to, ako je. Bacha, ale to nikto nebije. Bacha, si opatrne si. Taková mizera. Aha. Prostě nebejtěte do píči. Vydržte, vydržte, levá vyhraná opět. Uteč, tam folí do toho, jo, je to folí. Dobrý, seš mezi námi. Patrně. Se jednal jsem pro nich. Dělej klubíčka. Tak nevím co. OK, já to zdržuji mladou stranu. Vzdělili jste se potřebu. Jo. Dostávám strašný pouk. To je neskutočne demetný server. Poď folí, tahej. Poď folí. Krásne. Dobrý, dobrý, počkej si, počkej si. Počkej si. Mister zlomená ruka, poď. Mister zlomená ruka, poď. Dobre, pitlík prosím ťa poď do spektu nejakú. Alas, ne, áno, pitlíko do spektu a... Starkan poď do hry. To už je po druhý, co ste zabilený. Kdo byl ten borec, co si vyklobil malíček, nebo co to bylo prst? Nevím. Starkan. Teoda, Starkan si skoro zlomil prst, to mi písal. Pamätáš? Když sám sebral pitlíka, máme to posunový zaleva. A nevím, či Teoda, alebo někdo si vyklobil prst, keď hlasol na malíčko. Mám to posunový zaleva, když sám sebral pitlíka? Ano. Tak jo. Kej, Kevi, tak ty budeš pikovat ty a ti budu dělat. Ne, ready všetci? Čekať, až vdelaj chybu, to je lepšie. Naľavo ich je teraz viac, na strede máte iba troch ľudí, tak choďte cez stred a pravú stranu, my udržíme naľavo. Fak, ja sa bojím naľavo, mňa zase zabije. Kam ideš ty, feťák? Naspäť. Čo ty zase plánuješ, nemecký priateľ?
To bude ambush. Je to ambush. Já vám bejtí, jo, metka. My napravo máme ty, co umí přemýšlet tu týhy, jo. Nice, vy? Už zase na díru udělali krávu, jdu jim dozadu. Ale už ma to jebe. Bacha, jdu vám dozad, celá kýne. Pouk dozad, OK. Dokončil si ho, ne? On jenom, on souvá z pouku tenhle týpek. Dát pouk. Zabijem. On ten týpek neví, ale on zasouvá a pustí ten útok před tebou. Dá ti, Dusko, to dám ti tým. Hezky Black. Bacha, jednotka, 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 jednotka. Starkan záda. Ne, jo. To je tam hrkot. Bacha vlevo, vlevo Kevin. No, díky. Spoku ten se nás zabil, já tak on jenom... Já jsem si viděl červenýho, ne modrýho. Ano, tak já jsem ti říkal. Kevin, ale na tebe šli zároveň tři útoky zaraz, vole. Aha, tak to jo. Tam byl vidět ten úmysl tě zabít, víš co? Ten týpek vždycky zacouval a pustil ten útok. Teďka úplně pustili ten střed a my jsme tam v pohodě, nebo já jsem tam prošel. Úplně na pohodu. Naspäť, pojď. Co? No. No, co dělá? What? Dobře. To jak? Ale, teď. Bacha, za tebou. Aha. Aha, záda, Kevin. To nevyšlo. Máme jednoho úplně... Střed, bacha, záda. Střed, záda. Foli. Foli. Nice, foli. Máte výhodu 8 na 5, nechajte sa backstabovať. Vojťa, zrda. Tuhé hru, vole. 5 na 3, vy... Pekne, smoke. Sorry. Bacha na ty team killy. Počkajte si na kamarátov, tento je dobrý. Promeňme si to. Je to veľmi zlý server, ale ja spremo, že dneska sa hrám na všetkých 4 či 3, alebo koľko je tých RGL serverov plus. Ešte 7 sedmička nestihla hrať, takže majú teraz nejaký gay friendly. Neudelalo. Čiže fakt, dneska si všetci nadrbali tie zápasy, lebo nestíhajú. OK, kde to teraz padalo, cca, povedzte mi. Nikde ne. Dobre. My sme chvíľku stáceli na pravo, a pak sme to vybojovali. Štedré kola, chlapci, a môžeme otvárať šampanské. Môžu ísť domov. Naspäť smoke do ryti už, presne. Mám to nejakého trahera, bacha, smoke, smoke. Toto je nejaký lepší teďka. To bolo je pouk, bolo zase. Smoke, stáhni, stáhni. Pravá docela jako padá. Nebo je zabíjí. Že nám pustili z midu, ty vole. Bacha, pravá. Jsem dostal backstab. Všichni chodí dopředu jako... Piči. Vydržme si. Že nemůžu se vám dostat za záda, vole. Jednotka, bacha. Zase jdeš mezi nich. Tam vlezli do zad všichni. Benzo, Vy nemůžete prostě nechat pustit, aby někomu šli do zad, vole. Tak přišli zprava. No. Dobré, Migdava... Rozpadnu střed. Ja neviem, mig dávaj a niekto ešte poďte do spektu. Som nechtel slyšet, ja neviem. Ježiš, ja neviem, ja som bol naľavo s vami. A do hry nech ide pán trenér a... Kde mám myš, ty vole, SPZ-ko. Humbo, teba som chcel v hre, ty si tam mal ostáva, to je... To nič nehituje. Dobre, a... Raven, poď do hry. Kde mám ísť? Naľavo. Kde vyviem, čo? Starkan, chod naľavo odo mňa, prosím ťa. Úplne naľavo, až za Messiu sa chod. Venca, ty poď ku mne zase. A naľavo je tady docela díra, ale také. A hej, ako mám ja dieru som. Ty máš dneskú díru, ale. Smoke. Takže Kevin, URA! No vidíš, že to vyšlo, ty vole. Bacha Black, no. Komu prešiel? Black? Mne neprošiel, mne prošiel tady úplne zprava, nikto mi nehlídal pravú. Stlačte ich! Nechoďte štyria na jedného, utekajte, pomoc vaši! Pomoc, Poli. Štvorka napravo. Dobre, nepotrebuješ už? No tak za hodinu to funguje, ty vole, na tej pravý. To proste projdem, vole. Teraz mi prišiel fakt z pravej strany, Black. Od teba. Ja viem. Co, kopnul to už ten fysený. Takže lesáku, urá, jo? No to ja ne, ja budu doma. No tak ten prvý. Hráte dobré, chlapci. Ideme. URAAAAAA! Napravo ste tam viacerí, tak to skúste cez pravo a naľavo pušnite úplne. Tak na tom... Držte stret, nenechajte ich prejsť, tlačte obi dve krídla. Opatrne, Blacku, opatrne. Co to je zase? Co?
Pravá se totálně zase. Co vy jo? Rozpadla. Ne pravá, nepadnu. Nějak. Asi. No pravá na mě. Jo, prostřiko. Já to jebu, já to jebu. Pojď bych ním prosím, sorry. Sorry. Perfektne. Cez stred prešiel, lebo sa nahustili asi v 8 na jednu stranu a prekúšali aj dvoch hráčov, to sa stane. Ako ste mohli vidieť, skúšali to cez stred preraziť. Už na chvíľku avk. Či tam Jovieho som tým kronom nemiel? Ja som ho bodl vrchným, on nechcípl, on sa posunul a ja som ako kdyby pristúpil k nemu a ty zabodl mne, víš? Ešte jedno kolo vyhráme a svapané. Tak sorry, no. To inak, takže no, stalo sa. Pravou teďka jich je... Jo, je tady víc, vole, je tady tak o 3 víc. No. Au, nevá. Kdyby se dobrý. Pravá, potřebuje help, Juli. No, nevá. Ustupuj. No, za tebou. Pravá, ustupuj. Pojďte ku mně, dvojka, hněď. Ustupujte z tý pravý. Nice. No, dobrý. Ne? Už jsme tam pozdechali, ale dobrý. Jo, no, bylo to kill za kill, pokud... Nějaký team kill? Okej, dropujeme ľudí, užijeme si to. Nepůjdu. Ne, ty tu. Nemusíme. No ale ja chcem aj svapnúť pár ľudí. Česa. A jo, takhle. Starkan, chod nechúko do spektu, Saragor do hry. Scott do spektu a môže ísť do hry. Kde je Balian? Toho som chcel akorát svapnúť. Snowflake, poď. Ďalšie kolo. Ej, konečne. A chod na pravé krídlo Snowflake, tam sa to... Dostal ses na slavnou tapulku, poď kam, poď. Tady. Ale je tady obrovská mezera. Dobre, Starkan, ďakujem, že si bol, veľmi si to cením. Ty vole, ten prostředek. Tady na středu mám obrovskou díru, ja vidím, ja si aj tu s tebou. Dopí! Kéby, bacha. Stred padol, štvorka, skúsi sa buď prebojovať, alebo niečo urobiť. Bacha na pravo. Dobre, pravá, vydržte, už vám jdu na pomoc. Nice. Idu vám zo středu 4 a další. Zada, ze středu jdu zada, otočte se. A ještě troch zaměstnává štvorka. Rychle, do nich. Rozdělte si je a běžte do nich. Přesně takto. Dalšího musíte piknout, chrbát trojka. Říkejte si. Dobre, a teraz naspäť. Nemusíte do nich. Regrupněte se, je vás 5 proti 3. Neumírej na levo lesa. Pomaličku to obklíčte. Vás běhne, čekaj. Návrat, nice. Tak sa to má robiť. Výborné, Nivačíkové. Tam na PV som to... Vy sa to ešte naučíte, chlapci. Nevadí, no tak si šiel pro pik, no tak tě piknuli, no. Minu, víš, či s tým killu. Dobrý, ja som ho potom zabil, no, ale nejak sa to na mňa nahrnulo. Migranti videli peníze, no. Smoke. Ano. Ak to nebudeš mať kolonela, tak to nepíš. Co to je? Tyba, ja som si nevedal. Bacha levá, levá, bacha. Black. Zas to přes střed, zkoušej. Bacha. Salakoši, seš hodně daleko. Já vím, ale nevíš, mám jí otočku. Aha. Bacha. Nice. Kolik? Ty piťo. Bacha, sorry. Dvojka, dvojka, ty čo si sám, bacha, dozadu choď. Ušuje štvorka, ven sa, čakaj. Já chci utíct a oni mě zabijou. Nevadí. Juri, bacha. Ještě někoho z našich, dej mu. Nice. Ok, další kolo swapu. Já už nechci. Juri, prosím tě, svapni se za... Ne. Za koho dáme Juriho? Kdo chce do hry, nech tam naskočí. Já chci. Jo. Tak pojď. Kivi, já ti budu hlídat záda, jo? Ok, může prosím celá vencová skupina jít ku mně, na střed. Tak se posunu tu doprava, ale teda. A zvýšok, co tu byl doprava. Trojka nech jde úplně doprava s jednotkou. Či moc sme roztažení napravo. OK, pripravení, všetci ready, s úsmevom. A ideme na to. Myslím si, že napravo vás všetci prekvapia. Napravo je chemín, tak to skúste propušovať. Tady sa vám je silnejší. No, uzavřete. No, dobre, idem, pravá pušuje. Bacha, len to, len to, zvládne, zvládne. Dík. A už sa přesouvujete pomalu na střed. Štvorka, ide vám ďalší. Točí jak kreten. No tak prepač. Za tebou Messi. Jako tam. Tak už si tam sám. Dobre, máte tam dále dva štvorka. Je přes blok. Trojka, postavte sa potom. Lesáku, záda. A máte tam ďalšieho na 2v1. To nie si počítam. Ten je dobrý.
Je tam any. No, mám team kill. Snowflake, prosím ťa do spektu. A Balien, stíhaš? Načítal som video. Výborné, migdala do hry. Ja nechcem vyspať. Když to je, vidíš, že sa tam takhle koutí jak debel, tak vystartuješ vždycky potom tom zadu. Snowflake, prosím ťa vychádzať. Ja že mám pikne zbytočne. Korea. Kevin, jak výmer sa, výmen sa prosím s migdalou. Tak a kde on byl? Tam vedla, vedla jednotky. Jsi svojku hezky zahrali. Ano. Já jsem dal dva team killy, takže mám víc kill než ty. Já jsem tak čtyři. Jsem na serveru. Na lovo, dobrá, dá všechno. To čo jsi spolu? Záda. Děkore. On mi utek první. Zkusím tě zachránit. Hej, počkej, dvojka, dvojka, vence, pravo. Díky. Promiň, promiň. Fuck. Bacha. Kevin záda, Kevin záda. Kevin, jak jedem ti. Počkejte na nás klidně. Pojď, pojď, nechám. Kevin, dej ti další. Kde? No. Nič, zabij ho. Dvojka si obkučený možno. Dvoj. Okay. Počkejte si na nás, počkejte si na nás klidně. Kevin, bacha, backstab. 3 ve 3. Jdejte se záda. Záda. Paráda. Pitlík do spektru, Saranda do spektru a Belien do hry. Áno. Dobre, ideš aj ty do spektru, Johnny? Jo. OK, kto si ešte nezahral z vás, dobré. Tak Snowflake, poď na to posledné kolo, hurá. Dobre, nechte si vybiť. Hurá! Ty niekto teraz naľavo. Ja. Ten tam by to cca malo držať. Posunte sa dvojka troška doprava ku mne. No konečne. A ešte troška, spozrieťko sa posunú doprava, paráda. Čo to robíš, Kevin? To je moje hláska. Ne, to je moje. A ideme to vyhrať krásnym kolom. A levo ich je mal? Štej sa ešte vyhrať, tak krátim. No tak dobře, držte a počnite tú lavu, prosím. Bacha na backstep, jednotka, jednotka! Bacha pravá, backstep. No, to už pozdie. Dík, no, ty vodi do prdele. Ten střed se stavujte vlevo. Počkaj, dvojka, ja ti pomôžem. Jedně vydržte, my jdeme zleva, vydržte s Laken. A teď tam nikdo nebyl. Dobrý, už jsem za tebou. Byl? Ne. Jeden? O, promiň. Ty byl. Ty vole. To bože, to stane. Paráda, chlapci, napište prosím vás GG, krásný zápas, zapíše si killy. Když během, tak jsem poslední, když během jsem první. Když. Mám si zapis.